Čau lidi, zdravím vás, potkám vás, vítám u nového videa z Fortniteu a v dnešním videu budeme hrát pouze ty magnetové rukavice a ještě si doděláme ty questy na toho magneta. Myslím, že nám chybí, jo, chybí nám, a ještě nám tady chybí, jste první page, jsem si vůbec nevšiml. Chybí nám tady tyhle ty questy, který dneska musíme splnit, takže ukaž, tady máme, jo, takže máme zabít oponenta s těma rukavicema. Máme použít jako ten blok té magnetové síly. Máme dát damage oponentovi. Story je bovora. To vůbec nevím, co je. OK, takže tady toto. To je dobrý. Takže tady máme stejně většinu dělat s těma rukavicema. A tady jsou nějaký letní questy. Oh, ten glider toho žralka je mega pěkný. No tak ten rozhodně chci. Takže tohle si taky můžeme dát. Prostě do nějaký tý. Počkej, a nebude tady v shopu už ten žralok, ten skin. Protože ten se mi jako líbil. Že bych si ho koupil. Ale je tady hodně nových těch. Je tady Marvel. Že není tady ten Venom. Já jsem si chtěl koupit Venoma. A nevím, jestli tady je, vypadá to, že asi není. I ten žralok tady není. No nevadí, tak jdem na tu challenge. Takže lidi, padáme teďka sem. Kvůli těm magnetovým rukavicím a kvůli tomu, abychom mohli splnit ten quest. A nějak prostě v průběhu té challenge budeme plnit ty questy. Doufám, že to dneska dáme, jo. Já prostě neukončím video, dokud to dneska nesplním. Yes, máme ty rukavice. Ty krásy, to je strašně OP ty rukavice. On měl taky, můžu mít dvoje? Nemůžu. Nevadí. Ha, bubliny si vezmu. Můžeme hrát jenom rukavice, ale jako healy, movement to jo, ale prostě jako zbraň musíme mít jenom ty rukavice. A hnedka, když jsme tady, tak se můžu jít podívat na nějaký další quest, kempnout se do keříčku. A přesně tohle. Jo, takže tenhle máme nejblíž. OK. Tak, 1 ze 3. 2 ze 4. A 3 ze 3. Asi jsem předtím řekl 2 ze 4, se omlouvám. Další questíček splněn. A už bych šel vraždit, protože mám 1 kill a zbývám jen 21 lidí. Dobrý. Ještě se s tím naučit pořádně. O, dobrý, dobrý. Ale co pak to bylo? Hele, tady týpeček to taky hraje. Tak to je hovado. Ne! Já se tu bublinu hodil tak na hovno. No tak týpeček tady s tím umí trošičku lípnout, jenom lehce. Dobrý, poplnili jsme nějaký questy, pokračujeme. Já to budu hrát asi furt. Stejně třeba s tím vyhrajem a stejně s tím potřebuji plnit questy. A je to dobrý, jako mi se rukavice líbí. Ty vo, dobrý, máme rukavice. A naštvali jsme písičko. Tak dobrý, můžeme pokračovat v plnění questů. Myslíte, že kdyby naštval nějaký NPCčko, to bude fungovat, jako když budu blokovat jeho střely. Můžeme to vyzkoušet, jestli to taky bude počítat.
No pojď sápku, střílej, střílej, já potřebuju plný questy tím blokováním. Dobrý, no střílej, pojď. Ano, šuť to, šuť to, šuť to. Dobrý, já už ho zabiju. Protože to zajistím, to bude na dlouho. Dobrý, jsem zabil oba dva, aha, dobrý. No, asi ani na mě nevystřelili. Oh shit. Tak pojď, střílej, střílej. Jo, nasral to NPCčko, totiž. Střílej. Jo, budu střílet já, dělej. Aha. Jsem ho nechtěl ani vypnout. Jsem nečekal, že umře. Jo, tam je schovaná. Ou, tak to už štíplo. Dobrý. Tahle stát ta u mě hitla, jako to už jsem musel ukončit radši. Do prdele. Krasu lidíka se to až odletěl. Okay, tak ten magnet to mě odpálil jako dost daleko. Radši se stáhnu, lidi. Ty krásu, kam to až letím? Já nevím, co dělají ty rukavice. Že doletím tak daleko, já myslím, že jo. Ty vole lidi, ale tohle je masakr. Ne! Ty kráso, já už jsem ho skoro měl, toho borca. Už jsem 20 HP, to ne. To ne, jdem znovu. Se nemám ještě splnění ty questy. Tak to byl lehký kill tohle. Chudák cápek sotva dopadl. A už byl mrtvej. Dosa, další dva lehký kill, ale já nechci zabírat, potřebuji splnit ten quest, zabírat musím taky, ale... První potřebu, aby mi dali nějaký ten damage, že? Ty kráso. Tak tohle byl vyrovnaný boj. Burka taky hrála rukavice. Ježi, ne, tam je další auto. A je mega dobrý, že vlastně to auto můžeme zastavit jako těma rukavicema. To se mi na tom líbí. Že jako konečně něco, čím jde zastavit to auto. Prostě když si uděláte ten čtí, to auto to jako zastaví.
první borec vypnutý. Pojď ještě ty, pojď ty, pojď ty, střílej, střílej. Ano, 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 střílej ještě, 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 ještě. Ne, já jsem ho nechtěl vypnout dneska. Já jsem mu chtěl jenom hit, abych ho postrašil. A ten je NPCčko. Můžeme to zkusit na něm, jestli to bude počítat, tady ty hity. Střílej. Ano, počítá se to i na NPCčkách, yes. Máme splněný quest a splněnou peníčku. Ano. Konečně, ale tak tuhle z tu hru ještě dohrajeme, třeba ji vyhrajeme. A pak se podíváme na ty odměny. Kurňa. Ne. Ne, do prčic. Nevadí, jdeme se podívat lidi na ty odměny. Nevyhráli jsme s tím. A byli jsme šestí, osmí, kolikátí, pátí možná i. Jako není to tak špatný, jo, není to tak špatný. Ukaž, takže co tady máme? Jo, tady ten glider. Ten je mega dobrý, se mi líbí. Magneto, tak jdeme se na to všechno podívat. Takže jdeme se do lockeru. A Magneto, Magneto, tady je. Takže. Když tady máme k němu UI víc těch outfitů. Tenhle, mi se líbí ten klasický, jako tento. Můžeme mít i takhle bez masky, to si můžeme různě stylovat, to je dobrý. A nevypadá vůbec špatně, můžeme si tam ještě zkusit dát k němu ten zbytek věcí třeba. Co tam měl? Tam měl ten plášť, že? Jo, dva dokonce. Ten Magneto je pěkný. Pickaxe, co má jako pickaxe? Ne, to není pickaxe jeho, to taky ne, taky ne, taky ne, taky ne, tenhle. Jo, má vlastně ten črot v té ruce. To je dobrý. Glider má tam ten. Kaž to je mega hustý glider, ten budu hrát. Ten se mi fakt líbí, prostě takhle jdete ze schodů. To je mega hustý. To je zatím jeden z nejhezčích gliderů a to padání to má taky. Ne, to nemá, to teď nemá Marvel. OK, takže to nevypadá vůbec špatně, ten Magneto. Je dost pěkný. Mně se podívá, jak vypadá takhle v lobíčku ještě. Není vůbec špatný. O jo, jsem rád, že ho tady přidali. Vypadá dost pěkně, ale já si dám zase zpátky. Zase zpátky svýho třísku, takže kde máme tady. Ten glider si tam ale nechám, protože ten se mi fakt líbí. To mi přijde jako jeden z nejhezčích gliderů. Tak, pickaxe si dám zase zpátky ty. Kurňa, kde jsou, já to furt přehlížím. Tady jsou. Glider to výborně. Jo, já myslím, že by to pro dnešek mohlo stačit. Když tak, hledám, teď zbývá ještě jeden quest. A jo, to je ten emote. To ne. Ne, já už to dělat nebudu lidi, ne, už se nechce. To si ještě ukážeme příště, ten emote. A jen víte, jak vypadá, hlavně je, že jsme udělali toho Magneta. Tady tyhle si summer questy, mám jeden z 15. Jeden z tady jako z 20 dohromady. A já bych chtěl ten glider toho žraloka, ten je pěkný. I když ten Magnetův je jako hezčí, no. O dost, a ten žralok je, co se mi jako fakt líbí, ten pěkný glider. Ten je hezký, ale Magneto je lepší prostě. To si taky můžeme tady poplnit, za 4 hodiny vyjdou další questy. Takže tady to bude hodně.
A jo, já myslím, že by to teda pro dnešek stačilo. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like. Pokud nemáte, tak dejte ještě odběr a jinak se mějte. Čau.